Tady je jedna zajímavost. Při erekci ho nemá moc velkýho. Ale, kolik asi? Při erekci asi 7 čísel. Co, to je slušný. To je kanec. Ty. To měl tady Václav v první třídě, vy. Kdo to měřil? To známe z výpovědí. Já to neměřil rozhodně. Je, hele, bude kriminálka New York. No jo. To je nejlepší seriál. Tam jsou nejchytřejší policajti, co znám. A ne jako u nás. Policie! Policie! Hledáme uprchlého vězně, máme důvodné podezření, že se ukrývá tady u vás, na chatě. Dobrý den, pánové. V tom případě nám ale budeš muset dokázat, že máš normální přirození. Co? No, na základě výpovědi ti ho změříme, vyfotíme a ty fotky uložíme ke spisu. Ale to není všechno. Ty ho budeš muset taky ukázat státní zástupkyni. A celému soudu. A všude ve všech novinách bude tvoje fotka s tím tvým ubohým malým pytličkem. A všude budou veliký nápisy, tak tohle je ten úchyl s tím miniaturním pérem. Na to nemáte právo. Ale máme, hochu. Máme. A ty to budou lidi číst a budou říkat, ty ale mám tady opravdu to ale hodně malý chudák. To neuděláte. Vy hledáte zbraň. A já zbraň v životě neměl. Jestli tu najdete nějakou, tak ji můžete natáhnout a hned mě zastřelit. Pistole! Našel jsem pistoli. Tak co? Mám ji natáhnout? Mám ji natáhnout? Ta je moje. No, bylo horko, tak jsem si tam pověsil bundu. Promiň. A ho zabijem. To byly časy. Prosím tě, hlavně nebuď sentimentální. Radši se tady uklid. Je to hnus. Za kým jdete? Já mám kamarádka tam. Kamarádku? No tak my půjdeme s váma. Třeba bude ráda, že nás víc. Tak dneska si můj roztomilý čmoudíček vzal na posilu dva bílý pány. Tak pojďte dál. Ale příště předem zavolejte. Ovšem paměť měla výbornou. Popřela všechny Araby, co za ní chodí, včetně aut, kterýma jezdí. No ona identifikovala dokonce o 3 auta víc, než si všim ten děda. Všem pánové živnost si založila, pána zjistila, že některý Araby rajcují staré, odbarvené blondýny s dlouhými štíhlými ňadry. No, Václave, jsi volný, můžeš jít. Nepouštěte mě ještě. Víte, ona... Tady není družka. Ona... Ona pořád chce. Co? No, pětkrát denně pořád chce. To je moc, pane vyšetřovateli, to je moc. To je... No, to je dost. Václave, to je hodně. Tak co jsi dělal? No, co bych dělal? Refnul mě ten pes. Ukažím tě. Jo, to je debilové! Jenom se nekecáš, víš. Ale kuci, fakt si ho někdo musíte vzít, myslím, vyhodila manželka. No, ale mě si vůbec nekoukej. Petře, co ty, se bojíš, viď? Klidně. Se poradím s každým lumpem, viď? Jste slyšeli, že dneska na Jižáku málem zasahoval antikonfliktní tým? Já slyšel, že nebudou prémie. Jak to? Pánšťa kytice, co musel Korej skoupit jako v omluvu, byla tak mohutná. Že se nevyšla do auta. No ale kam si teď sedneš ty, viď? Tady je plno. Myslí mi tabulkově. Tak ahoj. Čau.
chudák. Kam teďka půjde? Asi bulet na prezidium. Nebo do Edenu. Kolik tam asi bude lidí? Tak tři a pingl. Takovýhle putice? Já ti říkám, že ta bude plná. O pivo? Tak to o pivo teda. Tak ti gratuluju, kamaráde, zpátky řídíš ty. No. Tak to je hotová červená knihovna. Tak nesvíj dlouho. Ať Korej se neradí mrtvice, až mu přijde účet za prout. Ale mohl to být průser? Moh. No to moh, ale není. Tak si to kluci odpracovali. Je to borec. To teda je? Se neposed. Je to. Je.